20, jo? Skús to na něm, zamíhaň ho. A skús to. Ja bijem. A pomaličku zvedej, Pomaličku. Tak. A ty něco spoloží, nesmí těla spadnout, jo? Položí na zem, nesmí tě spadnout. Ještě kousek. Super. Teoreticky, prakticky by ti kozle šlo. Tedy máš úspěšně zkoušku za sebou. Gratuluj. A vítej tě mezi mladými kozelníky. Ty můžu vrátit, když jsme si přišla, jo, Pepešenko? A honem, nemám čas, už tu měl být další.